Nevím jak vy, ale já si nesmírně vážím toho, že česká armáda nakupuje tak kvalitní ozbrojená vozidla za nejvyšší možné ceny, protože přeci naše bezpečnost to je ta nejvyšší priorita. A je výborné, že je kupují za tak vysoké ceny i se servisem následním, takže kdyby náhodou došlo k nějaké válce nebo k něčemu podobnému, nedej bože, tak jsme připraveni, budeme mít opraveny tyto transportéry. Nedivím se, že ti, kteří za to zodpovídají, se samozřejmě brání nesmyslným útokům médií. Michal Kocáb tak nějak nechce odstoupit ani z jedné, ani z druhé funkce postupně, prostě má ty funkce rád. A dojednat se s ním a dohodnout se s ním není zřejmě možné, ale já myslím, že by se dalo poradit těm zodpovědným vládě například, aby mu to zakázala. Na to je z doby, kdy byl protagonistou pražského výběru, ještě zvyklý. Pražská doprava nám tak trochu, jak možná tamhle vzadu vidíte, skolabovala. Stačilo k tomu trochu vody na jižní spojce, kdy jižní spojka byla přerušena touto umělou řekou, kterou šikovní dělníci vytvořili z běžného potrubí a máme po dopravě. A k tomu přispívají všechny ty opravy, které pražští politici, dokud jsou ještě ve funkcích před volbami, chtějí dokončit, nechat dokončit, aby mohli splnit to, co jistě nezištně slíbili. Takže je to pěkný týden, další týden. Co říkáte? Tak na zdraví.